Mexiko se svými 20 miliony obyvatel zůstává městem všemožných superlativů. Je největší, nejnebezpečnější, nejvíce znečištěné. Mezi nekonečnými záplavami vozidel vyniká a opakuje se důvěrně známé oblíbené malé auto, které se ale před mnoha lety zrodilo daleko, daleko odsud. Brouky spatříte na každém rohu a na všech dopravních tepnách. Brouky všech barev a všech druhů jsou všude a pro všechny. Jak se jen ta auta dostala až sem a proč je jich tak hodně? Tato vozidla jsou nedílnou součástí města, jsou sice z jiné doby, ale vypadá to, jako kdyby se rozmnožovala a byla věčná, ale na jak dlouho? Produkují hodně škodlivin a je jich příliš mnoho. V Mexiku se podle všeho proti broukům spikli. Ráj brouků. Za volantem modelu z roku 1976 sedí Luis, jeden z tisíců taxikářů, kteří neustále křižují rozlehlé Mexiko. Malý zelenobílý brouk se během desetiletí stal nepřehlédnutelným symbolem města, v jistém smyslu jeho městským erbem. Dobrý den, jak se vede? Co dnes máte? Takos po milánsku nebo kuře? Vezmu si ten takos. Jak to dnes jde? Docela dobře. V posledních hodinách jsem měl hodně zakázek. Jde to dobře. A co doprava? S dopravou je to horší. Před nedávnem do mě vrazila nějaká dodávka, ale už jsem to zase opravil. Soy uno de los miles de Patřím k tisícovkám taxikářů, kteří jezdí po tomto městě a nabízejí lidem své služby. Všude mě přitom doprovází můj starý dobrý přítel. Tohle vozidlo je výborný pracovní nástroj, ale spíše než nástroj je to můj přítel. Každý vám řekne, že brouk je díky všem svým parametrům vynikající auto. Lidé v našem velkém městě nyní chápou bílou a zelenou barvu jako barvy života a proto jsou nedílnou součástí jeho identity. Naše dny jsou však už bohužel sečteny, protože ministerstvo dopravy počítá s nahrazením tohoto starého typu vozidel novými a mnohem dokonalejšími auty. Y principalmente porque quieren introducir autos nuevos, pues de mejores características. Oigan, ¿no me ayudan, Juan? Vale. ¿Listo? A před ministerstvem dopravy se už začíná ozývat vrčení taxíků, brouků. Je stále těžší tento pracovní nástroj uhájit. Majitelé těchto brouků, kterým se v Mexiku říká vočo, musí stále prodlužovat platnost technického průkazu a místo práce tráví celé dny čekáním v nekonečných řadách. Postupně nahradí všechny městské taxíky. Nyní už vydávají povolení jen čtyřdvéřovým autům. Podle úřadu už tato auta nesplňují základní bezpečnostní normy. Tvrdí, že čtyřdvéřová auta jsou bezpečnější. V roce 2008 chce ministerstvo financovat výměnu 5000 starých aut za moderní vozy. Jinak řečeno, chtějí z dopravy vyřadit 5000 brouků. Řekli, že nás budou informovat o dalším postupu. Záplava brouků. Tohle malé auto se zde v posledních desetiletích evidentně tak rozmnožilo, že je nyní nežádoucí. Jak se ale předválečné německé auto vlastně dostalo až sem?
V roce 1954 pronikla značka Volkswagen do Mexika. Lidový vůz byl představen u příležitosti mexicko-německého veletrhu. V tomtéž roce se zviditelnil také v cíli prestižního panamerického závodu a mexická vláda rozhodla o dovozu modelů vyráběných v německém podniku ve Wolfsburgu. Obchodní úspěch byl okamžitý. Odolné, dobře ovladatelné a snadno opravitelné malé německé auto má vše potřebné, aby v 50. letech okouzlilo mexickou společnost. V roce 1964 v zájmu rozvoje vlastního průmyslu zakázala mexická vláda dovoz vozidel a současně rozhodla o postavení výrobního podniku Volkswagenu v Puebla. V roce 1967 sjelo z výrobní linky 100 000, v roce 1975 500 000 a konečně v roce 1980 milionté vozidlo. Toto vozidlo je na mexickém trhu téměř všudy přítomné, bylo vybráno jako oficiální taxi do hlavního města Mexika a obléklo se do zeleno-bílých barev a stalo se emblémem města. Podnik v Pueblu masivně exportuje do celého světa, včetně Evropy. Ironií osudu se stává, že Pueblo zásobuje i Německo. Brouk mizí z evropského trhu a Puebla zajišťuje 75% celosvětové produkce. Od roku 1990 je Mexiko jedinou a poslední zemí na světě, kde se vyrábí nejpopulárnější vůz všech dob. Ale nic netrvá věčně. Tomuto místu se říká pohřebiště Očos. Za tímto plotem je uvězněno přes 2500 brouků s označením nezákonné. Mnoho pokut totiž přesahuje roční minimální mzdu, což znamená, že si odtud své auto vyzvedne jen málo majitelů. Auto zde navíc smí zůstat jen krátce. Po 3 měsících je pošlou k likvidaci. Je to součástí strategie, jejímž cílem je urychlit odstranění brouků, čímž se netají ani inspektor Ministerstva dopravy. Většinu zdejších aut tvoří Volkswageny, které už každopádně překročily hranici životnosti a úřady je tady zadržely v zájmu obnovení automobilového parku města. Brouk totiž už není vhodný na službu veřejnosti. Obnova automobilového parku předpokládá použití 4dveřových vozidel a zejména vozidel vybavených technologií s ochranou před znečištěním životního prostředí. Tato auta jsou příliš zastaralá. Nově nasazená taxi v Mexiku mohou mít od nynějška maximálně 3 roky. Přestože úřady plánují vytlačení malého lidového auta z provozu, tvoří neoddělitelnou součást každodenního koloritu lidových čtvrtí. A když je člověku 20 let, žije ve čtvrti San Angel a na auto nemá peníze, udělá to jako Ivan a se spoustou trpělivosti a šikovnosti si vyrobí vlastního recyklovaného brouka. Říká se ostatně, že v Mexiku má brouk několik životů. Jak to dnes v servisu šlo? Dobře. A co tvoje auto? Ještě s tím bude hodně práce. Potřebuji hodně dalších dílů. V neděli zajdu na trh. Budu ti držet palce, abys to rychle dodělal. Budu muset, protože jsem poslední v ulici, kdo ještě nemá auto. Ivan to chce co nejrychleji napravit a proto na svém budoucím autě pracuje každý den. Prozatím je to jenom Kostra Brouka 1300 z roku 1978. Rozhodl jsem se to auto koupit a kousek po kousku poskládat. Baví mě, když si to můžu zařídit podle sebe. Už na tom dělám celý rok a myslím, že to ještě dobrý rok bude trvat. Ale nakonec to bude moje jedinečné auto. Bude se mi podobat. Náhradní díly kupuji na černém trhu. Vzhledem k ekonomické situaci v Mexiku je pro většinu lidí jediným řešením najít si někde jednotlivé díly a vlastní auto si z nich poskládat, protože obchody a autoservisy jsou hrozně drahé. Porque en otros lugares sale hasta muy caro.
Ejný je ve světě brouků známá postava. V Mexiku i mimo něj je jejich vyhlášeným sběratelem. Řídí podnik a je také předsedou nejproslulejšího klubu sběratelů v zemi. Jezdí německým modelem brouka z roku 1964. Ejný je šťastný muž. La ilusión del porvenir. Junto a ella está la fonda de Rosenda. Řídit brouka pro mě znamená řídit kousek historie. Je to také nostalgický návrat do minulosti, kdy byl svět jednoduchý a nekomplikovaný. Je to způsob, jak se vyhnout jakýmkoliv technologiím. Brouk je v mých očích poklad, který mi dává radost a dobrou náladu. A to člověk při řízení v tak komplikovaném městě, jako je Mexiko, opravdu potřebuje. Ejný míří do jedné z honosných čtvrtí hlavního města, tam na něj čeká jeho přítel Jesus, který si nedávno koupil nový přírůstek, nový člen rodiny, to je vždy událost. Ahoj, jak se máš? To je tedy tvoje nové auto? Ano, představuji ti originální model z roku 1954. Přesně v tomhle stavu vyjel z továrny. Vše je původní. A co blinky, fungují? Wow. Jako nové. Opravdu jako nové. Tahle auta jsou neuvěřitelná. Pořád fungují. Obdivuhodné. Běží jako hodinky. En la esquina de mi barrio. Vrátit modelu 1956 Lesk mládí je zdlouhavá a nákladná práce, ve které rozhoduje každý detail. Ejný a jeho přátelé však nelitují peněz a vrací těmto vozům lesk a slávu jejich nejlepších let. Kdo ti ho opravoval? Jako obvykle to byl Alessandro Velázquez, kterého považuji za skutečného umělce. Podle mě patří mezi 2 nebo 3 nejlepší restaurátory v zemi. Tohle je umělec Eduardo Vargas. Ze své kůlny udělal pravou Alibabovu jeskyni, kde prý dělá úplné zázraky. Eduardo dává své umění do služeb bohatých zákazníků, kteří od něj čekají, že ze starých vraků udělá muzeální kousky. Dobře informovaný sběratel Ejný jej pravidelně navštěvuje, aby zjistil, zda nemá na prodej nějaký výjimečný kousek. Rád tě zase vidím, co je nového. Jak vidíš, pořád mám hodně práce s opravou aut. Jak se vede tobě? Projížděl jsem kolem a chtěl jsem se podívat na tvé svěřence. Jestli tady máš něco nového. Zajímá mě hlavně tohle auto. Eduardo patří k těm, kteří pochopili, že brzy bude brouk v Mexiku zajímat ty nejbohatší lidi. Zdejší trh s brouky se vyvíjí. Auto už není tak populární. Trh je tedy selektivnější a stále častěji přitahuje bohatou klientelu. Každopádně jde o jejich luxusní obnovu. Myslím, že se právě rodí mezera na trhu a že tohle je budoucnost brouka. Řekl bych, že za 10 let už brouka v ulicích tohoto města neuvidíte. Bohužel s ním zmizí také část odkazu lidového dědictví našeho města. Není servis jako servis. Tato realita je zcela jiná.
Ivan pracuje u svého strýce Luise v dílně na ulici, jak je zde zvykem. Pomocí drobných a neodborných oprav se každý den snaží prodloužit život mexických brouků Vochos. Jak to vypadá s tvým broukem, Ivane? Víceméně dobře, potřebuji nějakou hotovost, abych mohl pokračovat. Kdy s tím asi budeš hotov? Budu potřebovat ještě asi rok. Nedaří se ti sehnat náhradní díly, nebo co? Potřebuji více času a hlavně více peněz. Musíš si zajet na trh do Curuapanu. Děláš si legraci? Je tam plno policajtů a všechno kontrolují. A co vlastně potřebuješ? Prvky do interiéru, doplňky a hlavně motorové díly. Takže potřebuješ skoro všechno. Ano, karosérii už naštěstí mám. Tak tedy hodně odvahy. Po celém Mexiku se dá sehnat brouk právě proto, že se to auto nejsnadněji opravuje. Díly k němu seženeš všude, dokonce i v lékárně. Skutečně ho můžeš opravit úplně všude. Ivan si se svým broukem vede velice dobře. Je to dobrý mechanik. Usilovně si schání chybějící díly a tvrdě pracuje už několik měsíců. Jsem si jistý, že s tím už brzy bude hotový. Jsou téměř všude, jako akvarely lahodící oku v dokonalé souhře světel a barev určených pouze a jen jim. Působí jako skupina mechanických chameleonů splývajících s prostředím ulic San Angela. Na slunci vyzařují eleganci a poklid. Ivan zašel za svým sousedem Manuelem, který se také na svém zadním dvorku snaží oživit zdánlivě odepsaná auta. To se teď snažím dát dohromady. Jestli tohle rozjedeš, tak by se to mohlo podařit i mně. Je to model z roku 1966 a chci ho zrestaurovat jako originál. Jako originál, říkáš. Ano, je trochu starý a poškozený, ale nakonec bude hezký. Uvidíš. Daří se ti sehnat díly? Už jich moc není a navíc je to velice starý model. Ale dveře se zavírají dobře. Ano, říkám ti, že funguje. Je to originál od Porsche? Ano, je to originál od Porsche, ale ještě tam nedrží. Musím sehnat i původní šrouby. Chci pouze německé díly. Jak postupuješ s tím tvým broukem? Bude to pár měsíců trvat. Ještě musím lecos sehnat. Podívej se do specializovaných obchodů a nebo hledej na internetu. Na internetu je to moc drahé. Hledám nejnižší ceny. Jak to vypadá s tímhle? Dobře. Co ti zbývá dodělat? Za 2 týdny začnu lakovat. Budu s tím už brzy hotov. Musím to natřít a nalakovat. Pak ještě okna a interiér. A taky čalounění. Ano, ale za 2 týdny s tím budeš hotov. Ano, za 2 týdny to bude v pořádku. Karoserie je navíc pěkně hladká. Pak to ještě budu muset trochu snížit a upravit poslední detaily. Jsme daleko od Ivanovy čtvrti. V této garáži rodinné vily ukrývá Carlos před světem a před časem tento bezvadný sedan 1200 z roku 1956, který zdědil po otci. Je to více než garáž, je to svatyně, ve které je ukrytá paměť předchozí epochy. Que se llama
La ilusión de... Tohle auto je součástí rodinného jmění. Není to jen jmění finanční, má hlavně citovou hodnotu. Často sem chodíváme uctít památku mého otce. To auto patří do naší rodiny od roku 1969. Od té doby je stále s námi. Naše děti, Carlos a Daniela, ho také mají rádi. Manžel ho tady dlouhé hodiny leští, aby bylo nablízkané. Nejsem si jistá, jestli se s ním nemazlí více než s vlastní manželkou. Ale tak to má být. Stojí to za to. Opravdu to za to stojí. Přišel ses podívat na otcovo auto? Chtěl jsem se na něj mrknout. Jak se máš? Dobře. A ty? Hledáš v otcově autě nějaké vzpomínky? Ano, podívej se. Je tady plno vzpomínek. Třeba tady je plánek města z roku 1973. Najdeš ještě plno pěkných věcí. Tohle auto skrývá hodně krásných a starých vzpomínek. Vyrůstaly vedle něj naše děti, které v něm často jezdily. Připomíná mi staré dobré časy, kdy město Mexiko bylo ještě jiné a lidé se v něm mohli bezstarostně procházet. Často jsme se v něm s manželem a našimi dětmi jen tak projížděli. Manžel byl na auto moc hrdý, možná více než na rodinu. Kam se ten sladký mexický život poděl? Z tohoto chapadlovitě se rozrůstajícího velkoměsta se v druhé polovině 20. století stalo nedýchatelné místo. 20 milionů obyvatel hlavního města Mexika dýchá výfukové zplodiny, jejichž koncentrace vysoce přesahuje veškeré meze. Zdejší automobilová doprava výrazně ovlivňuje zdraví lidí. Jednou z příčin toxické mlhy nad městem je starý dobrý přítel brouk. Jan je vedoucí pracovník v laboratoři atmosférických studií na Mexické univerzitě. Podle něj je nutné, aby z ulic města to malé auto zmizelo, protože významně přispívá ke znečištění ovzduší. A pro vědce, který jako já pracuje v Mexiku, je velkou výzvou zjistit, do jaké míry brouk ovlivňuje kvalitu ovzduší. Máme velký problém s oxidy uhlíku, s jedovatými látkami v ovzduší, což je zapříčiněno především automobilovou dopravou. Proto je v Mexiku tak nekvalitní ovzduší. Předchozím vládám se dosud problém se znečištěným mexickým ovzduším nepodařilo vyřešit. K otrávení vzduchu přispívá nekontrolovatelný rozvoj města, exponenciální nárůst obyvatelstva i letiště v samém centru města. Město však také doplácí na svou geografickou polohu, leží v nadmořské výšce 2500 metrů a nízký tlak zpomaluje proces rozpadu plynů. Mexiko je navíc obstoupeno vysokohorským pásmem, které brání proudění vzduchu a přispívá tím ke koncentraci škodlivin. Současná vláda chápe naléhavost situace a hledá její řešení. Vědci spolupracují s místní vládou a snaží se v Mexiku zlepšit kvalitu ovzduší. Mohu například zmínit několik let platný zákon o povinnosti 2krát ročně nechat překontrolovat vozidlo, jehož cílem je omezit toxické emise. Je samozřejmé, že vozidlo, jako je brouk, není vybaveno systémem proti znečištění.
takže by společně s podobnými auty měl být z dopravy vyřazen. Naším cílem je zlepšit v Mexiku kvalitu ovzduší. Brouk je sice zhanobený a ohrožený, ale tyto polemické a nepřátelské souvislosti ještě neznamenají, že běžná mexická rodina své vočo přestane zahrnovat bezbřehou láskou. Bez ohledu na sociální rozdíly se zdejší obyvatelé za příjemných slunečných dnů rádi setkávají v blízkosti hlavního města. Celé rodiny společně vzdávají hold tomuto autu, o němž se říká, že alespoň jedno měl během svého života každý Mexičan. Y tiene el miedo que yo te quiera. Alberto patří mezi porotce, kteří v jednotlivých kategoriích tyto krásné kandidáty hodnotí podle důmyslného systému objektivních kritérií i poetických úvah. Este tipo de eventos, más que nada, nos gusta más que nada participar. Tohle je přesně ta událost, které se zdejší lidé velice rádi zúčastňují. Mají rodinný charakter a lidé tady jezdí i se svými dětmi. Stejně jako jinde na světě, i my Mexičané tato auta milujeme a každý je na své vočo patřičně hrdý. Brouk je neunavitelné auto, ale současně ho můžete neustále nějak upravovat a vylepšovat. Podle mě to prostě je nejlepší auto na světě. Při posuzování je nejdůležitější zjistit, zda si auto zachovalo autentickou podobu. Původní tvar je ze všeho nejdůležitější. Můžete vyměnit plno věcí, třeba motor nebo tlumiče. Ale čím lépe zachováte původní linii, tím bude auto lépe hodnoceno. Najde se tady všechno a každý si přijde na své. Hlavně jsou k vidění modely vyrobené v Pueble mezi lety 1964 a 2003, sedan Deluxe z 50. a 60. let, Super Brouk, Silverback a Special Bucks, které zaplavily trh v 70. a 80. letech. Dále nestárnoucí a klasický model 1600 i legendární poslední série z roku 2003. Nezapomeňme ani na celou řadu kombinací po domácku vyrobených slátanin z různých modelů, typů a let. Je mi 16 let a tohle auto už mám 4 roky. Od jak živa na mě čekalo v naší garáži. Dal jsem ho pečlivě dohromady a začal jsem s ním jezdit na soutěže. Brzy bude patřit mezi nejlepší. Jsem na to auto moc hrdý, protože je symbolem Mexika. Nevyměnil bych ho za nic na světě. Až se jednou vezmeme, koupím pro něj nějaké rodinné auto, pro sebe nějaké sportovní, ale tohle si nechám na soutěže. Tento mladý pár tedy s Broukem počítá i ve svém budoucím společném životě. Protože však je v typické mexické rodině něco jako dítě navíc, může láska jeho majitele přinášet i jisté problémy ve vztahu. Manželky tohle auto často vnímají jako konkurenci. Když jsem toto auto dostal od svého strýce z Mexika, bylo ve velice bídném stavu, ale podařilo se mi z něj udělat hotový klenot. Cítíme ke svému brouku lásku a je třeba to respektovat. Je to pravá láska.
Raději ti nebudu ukazovat svou samolepku, aby se moje žena neurazila. Je pravda, že ten vztah je někdy tak intenzivní, že člověk zapomíná na rodinu. Vyžaduje opravdu tolik času, že ho nezbývá na nic jiného. Mám ho radši než svou manželku. Zlobí se na mě, že mám svého brouka tak rád. Ne, to není pravda. Dělá si legraci. Nejsem žádlivá, ale je fakt, že se svým autem tráví více času než se svými dětmi. Přesto s ním jezdíme po všech soutěžích a rádi mu pomáháme. Tak vypadá Volkswagen, jak ho máme rádi. V tomto stavu si ho v Mexiku ceníme nejvíce. Máme rádi, když na sobě nese stopy let, když nám ukazuje, že čas plyne. Ale stále je přitom s námi. Je vlastně jako mexický lid. Nic na tomhle autu nechci měnit. Chceš ho nechat v tom původním stavu a nezakrývat zub času. Ano, koupil jsem ho před 2 lety a skoro nic jsem na něm nezměnil. Jen jsem ho trochu snížil, ale nechal jsem původní lak. Máš pravdu, je správné nechat ho v původním stavu. Stojí přece za to odkázat ho příštím generacím tak, jak je. V původním stavu. Zdá se, že utopie lidového vozidla se nakonec splnila tady v Mexiku. Tato utopie se však zrodila daleko odtud a souvisí s nejtemnějšími stránkami historie 20. století. Ejný vypráví. Všechny významné značky mají svoji historii a své legendy. O Volkswagenu je známo, že se zrodil v předválečném nacistickém Německu. Jedním ze snů německého národního socialismu bylo dát Němcům lidové auto, nabídnout každému německému občanu dopravní prostředek. Hitlerovi na tomto projektu velice záleželo. A proto požádal tehdejšího úspěšného designéra Ferdinanda Porsche, aby mu předložil nějaká řešení. Ferdinand Porsche brzy německému kancléři předložil několik návrhů a Hitler z nich vybral právě ten model Volkswagenu, který dnes známe. Estallaría entonces la Segunda Guerra Mundial, la recién instalada planta de Volkswagen en Wolfsburg. Během druhé světové války vyráběl Wolfsburgský závod zejména bojová vozidla, jako například Kiebelswagen nebo Schwimmenwagen a řadu dalších vojenských zařízení. Al final de la guerra, bueno, lo que es la planta de Volkswagen. Po porážce Německa padla továrna do rukou spojeneckých sil a zejména Britů. Našli částečně zničený závod, v jehož sutinách objevili několik kusů Volkswagenu. Ve snaze dát opět Němcům práci a hlavně využít původního projektu Volkswagenu, spojenci tento závod obnovili a z nalezených kusů zrekonstruovali 7 exemplářů vozidla. Těchto 7 vozidel představili na spojeneckém generálním štábu, kde vzbudil obrovské nadšení. Byla zahájena výroba a na konci roku 1945 Wolfsburgský závod vyrobil 1000 automobil. Moderní Volkswagen se tedy zrodil záhy po skončení druhé světové války. Od jeho vzniku uplynulo už téměř 8 desetiletí a všechny ty roky svobody a technologických revolucí na něm evidentně nezanechaly žádnou stopu. Centrem města dnes projíždí to nejlepší z nejlepšího, německé i mexické modely z 50. a 60. let bez jediné poskvrny.
Členové Karman VW Vintage klubu rádi tráví krásná nedělní rána v centru města ve společnosti lidí z lepší společnosti a společně si dopřávají snídani v luxusní restauraci. Ejný se dnes se svými přáteli sběrateli sešel v zahradách prezidentského paláce. Tohle auto jsem si koupil z nostalgie, abych navázal na rodinnou tradici. Můj otec také měl Volkswagen. A proto, když jsem se dozvěděl, že výroba definitivně končí, rychle jsem si také jeden pořídil. Chtěl jsem mít auto, které reprezentuje celou naši generaci. Připomíná mi spoustu krásných vzpomínek a je součástí našeho odkazu. Já to auto prostě miluji. Je to můj favorit. Je to moje vášeň. Miluji Volkswagen. Tato auta moc rádi sbíráme. U nás doma už máme 3. Pro naši rodinu je velice důležité, abychom o ně mohli pečovat a schánět nové náhradní díly pro naši sbírku. Vlastnictví Volkswagenu přináší ohromné uspokojení. Když sedíte za jeho volantem a projíždíte ulicemi Mexika, lidé se po vás otáčejí, protože je velice krásný, neuvěřitelně elegantní a stále překvapující. Není však snadné brouka v tomto stavu udržovat. Stále obtížněji se schánějí náhradní díly a také jsou dražší a dražší. Jeho údržba tedy opravdu není snadná, ale my to neděláme kvůli zisku, ale pro radost, pro vášeň a fascinaci, kterou k němu cítíme. Tato fascinace je vždy spojená se vzpomínkami z dětství sběratelů, to je jejich společný symptom. Když jsem byl malý, můj otec měl brouka. Vzpomínám si, že mě naprosto fascinoval jeho tvar. Opravdu jsem ho miloval a občas jsem se schovával do jeho kufru, kde jsem pak usnul. Snil jsem o tom, že až budu dospělý, také si ho koupím a budu dělat všechno, abych ho udržel v původním stavu. Bohužel to vypadá, že brouk je odsouzen k zániku, protože dnešní technologie jsou až příliš vyspělé. Brzy bude vyhrazen pouze velice úzkému okruhu vášnivých sběratelů, kteří se budou snažit za každou cenu jej udržet v původním stavu. V neděli se také konají trhy. Na trhu v Curuapánu v jižní části města se najde všechno a za nejlepší ceny. Vedle potravin, elektrospotřebičů a oděvů se najde lecos i pro brouka. Ivan zná správné adresy a fígly, aby si postupně opatřil jednotlivé díly do své skládanky. Dnes chci najít pár motorových součástek. Na tomto trhu můžeš na brouka sehnat plno součástek a je to tady nejlevnější. Myslím, že tady seženu, co potřebuju. Ale je lepší neptat se, odkud ty díly pocházejí. Potřebuju nějaký díly do Volkswagenu. Měl bys něco? Na brouky tady mám zvyšovací převody. A rozdělovače? Ty nemám. Vidím, že máš karburátory. Ano, mám. Ty ale nejsou na brouka. A co řízení? Ano, řízení na Volkswagen mám.
Prodávám díly z novějších modelů, které můžeš namontovat i do těch starších. Do svého auta si můžeš namontovat všechno, co tady vidíš. Starší, novější i něco mezi tím. Všechno je levnější, protože moji zákazníci mají hluboko do kapsy. Na Brouka tady najdeš veškeré díly, na všechny modely, všechny ročníky, na staré, nové nebo upravené. Všechno to pak můžeš zkombinovat a postavit si vlastní auto. Říká se tomu Frankenstein. Většina dílů, které se tady nabízí, jsou z kradených aut z celého Mexika. Můžeš tu objevit i vlastní díly, které ti někdo ukradl. Avšak i kdybych tady našel nějaký díl, u kterého bych si byl jistý, že je to můj díl, nemohl bych nic říct, ani nějak protestovat. Nezbylo by mi, než ho koupit znovu. Tak to chodí, je to obchod. Některá všelijak poskládaná auta jsou jako donekonečna slátané staré haraburdí. Ještě nedávno přitom z montážních linek v Pueble sjížděla novotou zářící auta, na které byl celý národ hrdý. Dnes je však Volkswagen sedan v Pueble jen dávnou vzpomínkou. V roce 2003 jej nahradil model nový Brouk a s ním začala nová epocha. Vedoucí prodeje Consuelo Morales nám vysvětluje důvody tohoto přechodu z jednoho světa na druhý. Brouky jsme přestali vyrábět v roce 2003. V tomto závodě jsme jich vyrobili přes 1 600 000 kusů. Dnešní mexický trh se vyznačuje velkou rozdílností vysoce moderních vozidel. Technologie modelu Brouk byla řadu let na vysoké úrovni, ale v roce 2003 už naprosto zastarala. Přestala vyhovovat základním požadavkům dalších zemí i požadavkům u nás v Mexiku. Zákazníci proto očekávali modernější technologie. Nový Brouk má sice podobný tvar jako původní model, ale je to naprosto jiné auto. Je vybaveno špičkovými technologiemi a my jsme jediný závod na světě, který ho vyrábí. Vyvážíme jej do více než 100 zemí. Úspěch je sice nesporný, ale lidé na montážních linkách nového Brouka na toho starého rozhodně nezapomněli. S nostalgií si připomínají staré časy, Luis a Jorge vzpomínají. Mezi těmi dvěma modely je propastný rozdíl. Vybavuji si slavnostní zakončení výroby a poslední vyrobený model Brouka. Panovala nostalgická nálada plná emocí. Moje první auto byl právě Brouk. A myslím, že pro nás Mexičany vždy zůstane něčím jedinečným. Starý Brouk se vyráběl téměř v rodinné atmosféře. Ale u dnešního nového Brouka je všechno automatizované. Už jen vzpomínáme na šťastné chvíle při výrobě původního modelu. Mám to štěstí, že se podílím na výrobě obou modelů, tedy starého Brouka i této inovované verze v podobě nového Brouka. Původního Brouka jsme vyráběli téměř ručně, s velkým podílem řemeslné práce. Dnes používáme moderní technologie, které vyžadují nový způsob práce. Když byla 30. července 2003 ukončena výroba původního modelu, skutečně začala nová epocha. Epocha moderních technologií a inovace. Ve středisku Puebla je jedna hala, která není jako ostatní. V tomto dnešním skladišti celé generace dělníků mezi lety 1964 a 2003 smontovali téměř 2 miliony Brouků. Panuje zde zcela zvláštní atmosféra a pro všechny zaměstnance Volkswagenu Mexiko je to památeční místo. Nacházíme se v hale číslo 21 v Volkswagenu Mexiko, kde je dnes sklad různých dílů potřebných k výrobě nových vozidel. Je tady zvláštní atmosféra, protože se v těchto místech mnoho let vyráběl původní Brouk.
Zde probíhala konečná montážní fáze a vyjížděla hotová auta, která byla připravena k prodeji po celé zemi. Mám nostalgický pocit. Znovu myslím na všechny ty roky. Je to významná součást historie Volkswagenu, která souvisí s ukončením výroby brouků. V podzemí tohoto mexického útulku najdeme pozůstatky předchozích dob. Připomínají trestance s vězeňským číslem, čekající na svůj konec. V jistém smyslu zde právě zaniká utopie lidového vozidla od obyčejných lidí a pro obyčejné lidi. Utopie, která přečkala vření téměř 80 let a zdálo se, že bude věčná. Sen, ale i průmyslový a historický odkaz neocenitelné hodnoty, jehož likvidace je přesně naplánovaná. Dokud však bude brouk křižovat ulice Mexika, parkovat na zadních dvorech budov a poskytovat lidem každodenní chléb, nikdo o něm nebude pochybovat a všichni s ním budou odhodláni žít. Proč mám tak dlouho čekat? Proč mám čekat celý měsíc? Měsíc, když budeš mít štěstí. A proč se mám každý den chodit ptát, jak se ten případ vyvíjí? Vždycky chybí podpis tady nebo podpis tam. Vypadá to, jako kdyby ten papír měli podepsat úplně všichni v zemi. Bohužel jsme v Mexiku. Je třeba pochopit, že to zavřené auto dává práci nejméně 2 řidičům a 1 majiteli. To znamená, že jsou teď 3 rodiny bez peněz. Ano, bylo by možné požadovat aplikaci ustanovení o pracovním právu. To ano. Manolo a další nešťastníci mají pocit, že proti nim stojí všemocná síla. Trestat brouky však také znamená zkomplikovat jedinou formu veřejné dopravy ve městě. Strčili mého brouka dovnitř z důvodů, které ani nejsou schopni vysvětlit. Nejvíce mi vadí, že nám vykládají pohádky a ani nás nechtějí vyslechnout. Učinili jsme všechny potřebné kroky, zaplatili jsme všechny pokuty a udělali jsme všechno, co po nás chtěli, ale oni s námi přesto jednají jako se zločinci. Nechávají nás čekat na slunci a nikdo nám nic neřekne. V tomhle městě zajišťuji pro veřejnost dopravní služby a snažím se to dělat co nejlépe a co nejlevněji, ale oni zacházejí s námi jako s delikventy a nechávají nás čekat na slunci. Daleko od těchto hádek a spiknutí proti broukům však i nadále prožívá svůj každodenní život Ivan a jeho přátelé, kteří mají oči jen pro ně. Až Ivan jednoho dne svůj starý vrak oživí, určitě se hned vrhne na další a tuto posedlost jistě předá i svým dětem. Tak to je. Brouk v sobě má něco neznámého, co mu dává auru a dělá z něj člena rodiny. Ahoj, ještě jsi tady? Ano, ještě dělám, je to těžké. Jak ten tvůj jezdí? Ujde to, žádný problém. Ukážeš mi to své auto? Ano, pojď. Ukážu ti ho. Od té doby, co přestali brouka vyrábět, máme my, Mexičané, jedinou možnost. Naučit se je montovat a opravovat sami a vlastními prostředky. Nejdůležitější přitom je mít brouka v srdci a ctít tradici. Postupně bude náhradních dílů ubývat a tradice se nakonec vytratí. Už teď se součástky na brouka schánějí velice obtížně, takže brzy zmizí z našich ulic. Je to však jen začátek jedné malé bitvy a když prohrajeme, budeme si muset najít jinou zábavu. Já však nevěřím, že se to stane.
Doufám, že tahle situace nás všechny spíše přiměje k tomu, abychom si uvědomili, že brouka musíme zachovat, pečovat o něj, protože my k němu cítíme skutečnou lásku. České znění ve studiu ProTime vyrobila první zpravodajská AS.